Čau holky, tak já vás dneska po dlouhé době vítám u videa, kde jsem pane chutná, mám totálně zmaštěný vlasy, jsem tady v pyžamu, v mý obrovský mikině, kterou jste měli vidět v houlu, ale teď vám k tomu něco povím. A já vám něco povím. Já jsem takovej odborník, že já jsem si sestříhala ty videa, ale myslela jsem si, že jsem to video už dávno uložila. A že to sestříhaný video už mám jako někde uložený jako v souborech a že ho pak jenom uploadnu. Ukázalo se, že jsem to tak neudělala, ale mezi tím jsem si vymazala všechny ty klipy, které jsem měla v tom videu. Takže když jsem si pak rozklikla ten iMovie, tak mi to prostě řeklo, že tam jsou klipy, které chybějí. A já chytře jsem to vymazala i z iCloudu, z těch jakoby vymazaných souborů, protože mi to zabíralo místa a tolik k mé kariéře youtubera. A mám tam pro vás něco malinko, fakt jako malinko natočeno z toho, kdy jsem jako měla děti, když jsme dělali nějaké vánoční věci a tak. Ale tím, že já jsem byla, zaprvé jsem byla nemocná celou tu dobu, co jsem měla děcka. Byla jsem nemocná přes Vánoce a jsem pořád nemocná. Mám zánět dutin a zánět středního ucha. Kdy tady prostě tam na to nedají nic, prostě řeknou, že musíte počkat, jestli ta infekce jako vyřeší sama, dokud nemáte jako fakt vysoký horečky nebo tak, tak se nikdo s váma nebaví. Takže já jsem se dneska probudila, já jsem přišla od mojí ségry z Vánoc 27. 27. někdy v 5 večer. Vysprchovala jsem se, převlíkla jsem se do pyžama, zalítla jsem do postele. A od té doby jsem spala až do dneška. Bez srandy jsem spala prostě tyhle den a půl v kuse. Jako probudila jsem se třeba i večera nebo tak, ale ani se nepala nic. Dneska jsem se probudila, měla jsem úplně okoralír, ty úplně jako svraštělý, ošklivý. Tak jsem se vysprchovala, ale vlastně jsem si nemila, protože prostě jsem nemocná. Potit se ještě budu. A nečekaně máme zítra zase děti. Nechápu, ale dobře, takže já jsem jako měla mít volno, nakonec to volno nemám, ale OK. No, takže zítra ještě jako budu večer pracovat a pak ráno v sobotu, ale to už je jako hotovo, šmitec, pokud nevidím až do 11. No a tak jsem si řekla, že bych vám teďka mohla něco málo natočit, kdy tady jen tak budu sedět, budu dělat si nechty. Přišla mi sada na nechty. Je to značka Savilent, nevím, jak se to čte. Já prostě nevím. Ale já už od téhle značky mám tyhle ty glitrový kely, které jsou strašně suprový. Jsou fakt moc dobrý. Vydržejí, neštípou se nic. Takže jsem si objednala klasiku, je to tříkroková formula, kdy musíte dát samozřejmě base, pak musíte dát ten builder gel, nebo ten stavební gel, a pak musíte to zatopovat. Já nechci dělat na typy, prostě se mi to nelíbí, přijde mi, že je to takový jako humpolácký, takže já budu si dělat nechty normálně na šablony. No a na konci toho videa bych vám chtěla popovídat trošku o tom, jak už konečně začínám trošku rozjíždět ten svůj biznis. Jeden z mých vánočních dárků byl, to jsem si o něj řekla, byl tenhle ten krásný diář, ten jsem dostala od mýho šéfa a dětí. A vlastně já jsem se o něj řekla, aby jsem si do něj mohla zapisovat úplně všechny, aby jsem si do toho mohla zapisovat úplně všechno, co jako potřebuji vždycky během toho měsíce. Takže kdy, kam mám mít, tak to má takhle jakoby velký chlívačky. To je nějaký papír, ten úplně potřeba v tom mít. Tady to má jakoby velký chlívy na to, co to, a můžu si sem takhle dopisovat nějaký navíc informace, třeba kolik peněz jako vydělám nebo takhle. Pak tady mám jakoby, jo, je tady napsáno my checklist a potom jakože to priorities a takhle, ale to moc používat nebudu. Pak hned na začátku vlastně, když se podíváte vždycky na ten měsíc, tak je tam takováhle tabulka. A do té tabulky si právě můžu třeba zapisovat, kolik peněz jsem jakoby vydělala, kolik jsem zase utratila za něco.
a tak. Mám jako z toho moc velkou radost, co je strašně super, že to má i takovouhle kapsu. Jo. Takže do toho se zase dají nějaké jako handy věci. Pak to má tady notes. A pak to má i hezky... Pak to má i hezky udělaný adresář, kde máte jakoby veškerý ty kontakty a tak. Takže jsem si zase můžu pak napsat kontakty stálých zákaznic. A tak no. A má to vždycky jakoby na začátku toho měsíce, třeba tady máme září. Tak otočím to září a hned zatím jakoby nějaký citát pro ten měsíc. Je to fakt hezky udělaný, mám z toho radost. Byl to, jak říkám, byl to teda dárek, o který jsem si řekla, ale jako lepší dostat něco, něco, co jako užiju, než nějaký blbiny. Takže tak. Potom jsem od ségry dostala Alexu. A dostala jsem fen na vlasy, dostala jsem mikiny. Co mi ještě ségra dala? Dostala jsem nový piercing do uší. Co mi ještě dala ségra? Nevím, nepamatuju si. A pak to no. Právě můj šéf dělá to, že vždycky, když je nějaký takovýhle svátek, nebo nedělá to jenom můj šéf, prostě dělají to tak všeobecně, jako by všichni. Tady dávají to jako samozřejmě uklízečkám, chůvám, jako všem takhle jako lidem. Většinou se dávají vánoční prémie. Češi taky dostanou vánoční prémii, takže já jsem dostala vánoční prémii. Jako takový vánoční dárek. A za tu vánoční prémii jsem si koupila nový kurzy. Koupila jsem kurz na akrylové nehty, jelikož akrylové nehty nemám. Koupila jsem si kurz na kosmetiku. Já jsem kosmetička z Čech, ale moc jakoby nemám přehled o tom, jak to funguje tady, takže jsem si řekla, že bude jakoby dobrý si koupit tenhle ten kurz, pak jsem si koupila kurz na řasy. Já jsem začala dělat kurz na řasy v Čechách, ale potom byl problém, že já když jsem šla na tu závěrečnou zkoušku, tak jsem zůstala zaseklá ve vlaku. Tu první jsem neudělala, to jsem jako já vzdala. Mohli jste si to udělat tak, že jste vlastně jako dělali ten trénink a na konci toho tréninku, když to bylo jako dost dobrý, tak už vám dala jako ten certifikát. Já jsem to vzdala na tom, protože prostě já jsem slepá, já potřebuji brejle. Takže jsem řekla, že jakoby přijdu ještě jednou, že mi to jakoby nevadí. A ona jakoby říkala, že jestli tam chce ještě chvíli zůstat, že můžu jako potrénovat všechno. Já jsem říkala, že ne, že přijdu pak ještě jednou. No a pak jsem zůstala zaseklá ve vlaku, protože akorát opravovali tu trať z Plzně do Prahy. A my jsme zůstali tam viset, takže... Já jsem se jako nemohla dostavit na tu závěrečnou zkoušku, takže mi ten kurz na ty řasy propadlo. Dělala jsem to, myslím, jmenuje se to Beauty Akademie v Praze. Vůbec ji nedoporučuju. Fakt jako nedoporučuju. Dělala jsem víkendový kurz a dvě lektorky byly skvělý. Ty jsem měla moc ráda. Ale pak jsme měli na tu závěrečnou zkoušku, jsme měli takovou jako docela arrogantní paní, bych řekla. A tak. Potom zase třeba na ty řasy, to jsem taky dělala v tom institutu, nebo v té akademii. A to dělala paní Zimová, která teda musím říct, že jako je super. Je hrozně milá, všechno vysvětlí a tak. Takže možná nějakým způsobem skontaktovat paní Zimovou, jestli máte jako zájem o to dělat řasy. Ona i dělala, myslím, nehty a teďka je kadeřnice. A jako myslím si, že ona má to hodně co jako předat těch svých znalostí a zkušeností. Je strašně milá a tak. Takže tak. Ale jako musím říct, že jako ten servis za tu cenu, co jako jsme zaplatili, nebo co já jsem zaplatila, si myslím, že mohl být daleko jakoby lepší a nevím, no, jako já rozumím tomu, že to byl jako víkendový kurz, že to nemůžete obsáhnout tak, jako kdybyste chodili do školy 4 roky, ale určitě by se s tím jako dalo pohrát víc a určitě bych se představovala lepší.
lepší ten přístup, co se týče tý péče jakoby o nás, co se jako děje před tím kurzem a po kurzu a jak ta komunikace probíhá, všechno. Bohužel my jsme byli ten kurz, který musel jako studovat i dálkově, jelikož tam bylo, že zrovna tam se zavedly ty opatření, že se nesmí jako vycházet z okresů, nesmí se to nějak křížit, teď tam byly jako, že se nesmí konat výuky, blablabla, takže my jsme zase dostali jako nějakou výjimku, teď jsme museli k tomu mít ty papíry a všechny tyhle ty blbosti a prostě bylo to celý takový, bylo to fakt jako na hovno, že ty první, myslím, 2 nebo 3 bloky jsme měli online. A celkově těch bloků mělo být 10, myslím. Já už se nepamatuju, prostě bylo to, že jo. Jak dlouho zpátky, 2 roky zpátky jsem to dělala. Je možný, že pokud ta výuka probíhá jakoby úplně normálně, tak ta výuka je super. Ale za mě teda nic moc. Takže tak, já bych se tak před... Ale to je zase jako mimo je, jo. Já mám prostě jako strašně vysoký nároky na všechno, takže... Ano, to můžete pak i vidět, jestli já vám pak někam sem dám to, jak vypadá jako moje práce, nebo jak já jakoby, v jakým bodě jsem se rozhodla, že teprve se tím můžu jako začít živit, jo. Já jakoby všechny tyhle ty kvalifikace, třeba nechty, mám hotový už 2,5 roku. Houby, 3 roky. Nechty mám hotový už 3 roky. Prosím pěkně. A doteď jsem jako nedělala nikomu. Protože prostě jsem si natolik nevěřila, že se tím jako můžu živit, že si můžu jako brát peníze za to. A tak. Takže já tady budu jako si dělat nechty, pak vám je můžu ukázat. Myslím si, že to se tohleto bylo video jako úplně ničem, protože tady kecám prostě sračky. A tak. It is what it is. No, tak akorát jsem chtěla říct, že jako celý Vánoc jsem prostě neměla nic, protože jsem byla úplně jako nemocná. Teď mi přijde, že nemám jako ani chuť, ani čuch. Takže jídlo jako taky šlo úplně mimo mě. No. To jsou asi historicky první Vánoce, kdy jsem jako nepřibrala. Nebo pak mám ještě méně. It's okay. No, přemýšlím, co se mám jako udělat za nechty. Nevím, jestli se mám udělat nějaký jako úplně super přírodní. Nebo jako, co s tím mám udělat? Nevím. Já nevím prostě. Ona nevím. Já nevím. Ukážu vám ještě něco, jako na těch nechtech udělám. Takže pro začátek mám prostě svoje. Já jako mám křehký nechty. Třepí se mi. Už jako já jsem se zbavila toho zlozvyku, že bych se je kousala, ale pořád ty nechty jsou ve špatném stavu. V tom smyslu, že se mi hodně loupou. Třepí. Beru vitamíny. Nepřijde mi, že by to pomáhalo. Takže tak. No vidíte to, jaké jsem prostě já jalovice, jo? Tak já jsem začala mluvit o těch kurzech, co jsem si koupila. Řekla jsem akorát akrylový nechty a pak už jsem jako zase od toho odběhla a nedokončila jsem to. Takže ještě předtím, než si teda udělám ty nechty, potom co víte, že moje nechty už jsou hrozný. Tak... jsem si zaplatila ten kurz na ty akrylové nechty, pak na tu kosmetiku. Je v tom i vaxování těla, takže to já mám taky jakoby z ty kosmetiky, ale samozřejmě je dobrý vidět, jaký jsou rozdíly v tom, jak my to jakoby se učíme v Čechách a jak to jako chodí tady. Potom je tam kurz i na ty řasy, to jsem vám vysvětlila, že ten jsem teda jako začala v Čechách, nedodělala. Myslím si, že jako upřímně bych ho ani nedokončila, protože já jsem byla jako slepá jak patrona. Takže teďka právě si potřebuji jít udělat brýle. A snad už ten kurz jako udělám. Každopádně se tím jako živit nechci, mě to ani nebavilo, jo, na tom kurzu. Jsem zjistila. Potom tam mám vlastně masáže, pak tam mám make-up, pak tam mám elektronickou brusku na dělání manikúry a prostě opracovávání těch kůžiček a prostě pracování na těch nechtech, protože si myslím, že to jako že to jako urychlí tu práci a ta práce pak vypadá daleko líp. Já teďka dělám to, že pracuji normálně jenom s klasickými pilníkama, nepiluju nic jakoby tou bruskou a takhle, ono je to i nelegální tady v Anglii, pokud na to nemáte ty kurzy,
tak to správně používat nesmíte. Tak. A pak ten další kurz, co tam mám, je laminace obočí. A to je všechno, no. Takže jsem si koupila za ten můj vánoční bonus všechny tyhle ty věci. Mám z toho radost. Myslím si, že mě to jako někam posune a myslím si, že pak bude pro mě jakoby snadnější najít klienty, že jo? Když máte jako velkou škálu toho, co můžete jako těm lidem nabídnout, tak se daleko s nás uživíte, než když máte jenom dvě služby. Takže jo, takže já budu mít řasy, možná, to nevím, uvidím, jak mi to půjde, jak mě to bude bavit. Řasy, make-up, nechty, jak gelový, tak akrylový, gelák nebo i šelák. Pak tam budu mít laminaci obočí, kosmetiku, masáže, depilaci těla. A to je všechno. Takže budu mít jako 7 služeb, který můžu nabízet lidem. Takže z toho mám radost. No. A teď vám, pak vám teda jako ukážu, co vytvořím na těch nechtech. Jo? Ať zase to nemá jako milion minut, protože už vidím, že to video má 15 minut a ještě jsem nic neudělala. Já prostě... A nechápu, že já se můžu vykecat úplně o ničem. No, jdu na to. Teďka je, prosím pěkně, 7:30 večer. Vsadím se, že ty nechty nebudou dodělaný do 11 do večera. Tak holky, zvládla jsem to rychlejš. Mě se předpokládala, je 11 hodin večer. Nechty mám, hotový. Udělala jsem si fakt jako krátký nechty. Já nedělám přístrojovou manikuru, takže kolem můžete vidět ty ošklivý kůžičky. Udělala jsem si jenom jako jemnou barvu a do toho jako mramor, modrou, růžovou, bílou. Taseť. A jsem teda jako hotová, jdu se lehnout, jdu se vysprchovat, lehnu si. A ještě zítra teda před den budu ležet, pak mám ty děcka a pak budu ležet zase další 2 dny. A potom. Už jdu dělat ty nechty nebo jako kosmetiku a všechny tyhle ty procedury zadarmo. Jelikož jsem vám to neřekla v tomhle videu, tak vám to řeknu příštím. Natočím vám ho zítra asi to video, kde už snad budu vypadat jako normálně, jako civilizovaný člověk. A ovšem vám jakoby povím a všechno vám vysvětlím. Tak jo, pa pa.